Tak začneme od začátku. Proč? Protože se snažím myslet globálně, ale jednat lokálně. Hned vedle vlastně tady toho území bydlím a naproti máme základní školu. A ten stav stávající je velice neuspokojivý s tím, že se sem stahují bezdomovci, narkomani, hromadí se zde dlouhodobě odpadky, injekční stříkačky a tak dále. Čili ať už je to maminka s dítětem nebo důchodkyně se psem, tenhle prostor prostě není bezpečný, takže bych to chtěl změnit na x let nebo desítek let dopředu. S tím, že když to bude ideálně, tak jak já si to představuju, tak by tady měly růst ovocné stromy, keře. Až to začne plodit, tak samozřejmě ten, kdo půjde okolo, když na to dostane chuť, si to utrhne. Na údržbu plochy doufám, že žádný peníze potřeba nebudou, čili ten, kdo přijde, tak pomůže zdarma, čili hlavně dobrovolníci, obyvatelé okolních panelových domů a žáci základní školy, skauti a prostě ten, kdo přijde, tak pomůže. Ten začátek, protože toho kácení je tady na začátku opravdu hodně, a pak, když tak nějaká práce těžké techniky bude z části platit městská část, pak ta samotná výsadba a nákup ovocných stromů se mě, doufejme, podaří zajistit granty, ať už to bude nadace Veronika, nadace partnerství a podobně. Bude tady všeho chuť, protože pokud nějaký druh nebo odrůdu napadne nějaký škůdce nebo choroba, tak aby to nelehlo všechno, tak jako naše konvenční sady a výsadby. Čili tady bude všechno od jabloní, hrušní, třešní, drobné ovoce, jako je maliny, ostružiny, rybíz, angrešt, prostě všeho chuť.